Úterní trénink našeho A týmu byl o něco speciálnější než ty jiné. Účastnil se ho totiž jeden z pardubických fanoušků. Na Lukáše se usmálo štěstí při otevírání svého mystery boxu, který náleží každému majiteli permanentní vstupenky. No tak nejdřív děkuji za pozvání od kluku. Bylo to perfektní, bál jsem se toho, ale kluci na mě byli hodní. Ke komu měl Lukáš v průběhu tréninkového procesu nejblíž? Tak v posilce se mě ujal Zlatan, takže děkuju, byl hodnej na mě. I na tom, i v té posilce vidět, že to je dříč, takže jsem se snažil co nejvíc napodobit. Tak musím říct, že mě překvapil tím, jak byl pokorný, jak makal, jak prostě přijal ty role, co jsme mu dali. Myslím si, že jak jsem se s nimi bavil, že bude zakousle ještě asi 3 dny, protože i tak mě říkal, že to bylo jako velký tempo. My jsme to ještě dneska pro něj vyšperkovali tím i pro diváky, že byla velká posilovna, silná, takže si myslím, že ne, možná 3 dny, ale možná do konce týdne. Tak kluci mě varovali, že to dneska bude na krev po víkendu, ale podrželi mě, dobrý, tak jsem se občas trošku zašil. A říkám, byli na mě hodný, takže jsem rád, že jsem to přežil. Podobné projekty chce pardubický klub dělat častěji. Pochvaluje se ho i Jiří Saňák. Bylo to fajn, myslím si, že to je dobře, že to je dobrý projekt za mě, protože myslím si, že zaprvé i někdo z fanoušků vidí, že makáme, a druhá věc je, že prostě taky mohl se vyjádřit a mohl se pobavit s těma klukama, aby ty kluci věděli taky, co fanoušky zajímá, co jim třeba vadí, nebo co oceňují. Hlavní trenér FK Pardubice má dle jeho slov s podobnými fanouškovskými aktivitami dobré zkušenosti. Zažil jsem to na Spartě, ale ne, že by byl někdo z fanoušků u nás, ale my trenéři jsme vedli přímo jeden celý trénink s fanouškama, celý tým, takže tam bylo 20 fanoušků, kteří dostali jako drezy. To jsem zažil s fanouškama, takový ten opravdu přístup, že fanoušci vidí, jak fungují tréninky, že to není opravdu žádný flákání, že makáme. A druhá věc, myslím si, že dlouhodobě pro mě je důležitý slyšet ty názory fanoušků a vlastně si předávat ty informace, protože všem nám jde o jedno, abychom se co nejvíc bavili na tom jednou za ten týden, co hrajeme ty zápasy. Šel by Lukáš do podobného projektu znovu? No tak nejdřív bych si chvilku zatrénoval sám někde, abych z toho měl ještě lepší pocit, a jo, kluci jsou fajn, makaj, takže člověk jako ztratí, zapadne, a proč ne? Proč ne? Doporučuji všem, ať si koupí permice, ať se to za rok vylosujou taky. Lukášovi děkujeme a věříme, že si trénink s ligovým týmem užil.